Ráno přijel na Camelot podivný vandrák a přivítal ho hofmistr Kai. Stoj, co tady chceš, vandráku? Já se chci stát tím rytířem krále Artuše. Ty se chceš stát rytířem krále Artuše? Jo. No to snad, prosím, to snad nemůžeš myslet vážně. Jako. Ne, myslím to vážně. A to nemůže být každý rytířem krále Artuše, že jo? A kdo může být rytířem krále Artuše? No tak ježišmarja, no, tak to nemůže být nějaký vandrák, co ho vyhorali z postele před pár minutama. To musí být někdo trošku na úrovni, že ano? Kdo má správný oděv, správnou zbroj, nosí svůj erb a štít. A kde, jako mám získat, nebo? Prosím tě, ty, hele, víš co, já mu dám něco, hele, to dostane za vyučenou, ten dostane po ciferníku. Třeba tamhle toho rytíře, ten už tady několik týdnů stojí a věčně chce vyzývat rytíře Camelotu k soubojím a nemá nikdy dost. Tak běž na něj, jo, běž si tady s tou svojí herkou, schválně si ho dáš, jo, to se, pak mu můžeš sebrat ten jeho šat, jeho štít, jeho helmu, všechno, jo, a pak to zvážím, ale prosím, ježiš, to bude, to se zasněm zase. No hele, ten dostane, no to budeš koukat, jo, ten dostane. Ten dostane po ciferníku, hele, jako a myslím, že to ještě zakrý. Skoro mám. Jo. Pan Hubble. Tak to mi nevyšlo. A co štít? Je to ti spadlo. Je to ti spadlo. Tak teda pojď dál, král Artuše na lovu. Pusťte ho rovně. Jo, jsi dobrý. Vítej, brácho, do rodiny! Ale pozor, rytíři Camelotu, ne každý je tak zdatný a schopný jako Sir Parsifal, aby si sám vydobil uznání, jména, ale zároveň i oděvu a brnění a tak podobně. A ty vaše výpravy, Camelot stojí hrozně moc peněz a hrozně moc surovin. Na Camelot je znám tím, že si každý vydělává na sebe, včetně rytířů. A proto je potřeba, ale i vy jste si vydělali na ty svoje výpravy, protože král Artuš už to dál nemůže platit. Musíte si vydělat dostatečný počet surovin. Kolik jich je, to se dozvíte tamhle, když půjdete k tomu stolku. Na nic tam nesahejte, jenom se podívejte na tu tabuli za ním. A jděte tam všichni teď hned, ale na nic nesahejte. To mi chci být kameře. Jsem v kameře. Tohle bude strafný, není hodně velký. Jakož to dám na... Vítejte u nás na tržnici, no podívejte se, co to tady máme, takových procentů, to je dneska den. To se na to podíváme, tady budou nějaký cinkac, stříbr, nějaký taky, jo, ono mi to padá, toho tady máme, no to bude dobrý. Jde se na to? Tady to je moje prostor, možná. Já si to trošku posunu, jestli dovolíte. Pozor. Tady se bude skahovat. Tak se na to musíme podívat. Výborně. Pozor, to je moje lékárnička, to je moje lékárna. Tu budete také potřebovat. Já vám všechno vysvětlím. Protože, jak mě Artuš informoval, vy budete potřebovat nějaké suroviny, tak se na to podíváme. Tady máme, jsem mám udělat takový krásný seznam, to jsem dělal sám. Děkuji. A vy se na to podívejte. Kožené brnění 9, to znamená, že každá vaše družina má 9 členů. Pro každého člena potřebujete jedno kožené brnění. Takže to musíte získat. Potřebujete pro všechny dohromady 30 zásob ryb. To jsou takové solené, je to moc hnusný, ale na cestu je to ideální. Pečeně! Výborně! Pečeně, no to je snad jasné, dáte si to kohinku, možná, že solené maso, to není úplně dobrý, ale taky to ne. Potřebujete to 20krát. Víno, také 20krát, to víme na co. A teď se podíváme. Abyste to všechno vůbec mohli vozit na ty svoje výpravy, tak potřebujete jednu karku, tu získáte tady u mě, to je naprosto jednoduché. A navíc, ono to chce nějaký kapitál, co když jsou nějaké nenadálé výlohy, musíte někoho podplatit, někoho, a o tom nebudeme se bavit. Dáme 50 měďáků, čili 25 stříbrných, jak jistě víte, jeden stříbrňák, to jsou dva měďáky. Abyste to všechno mohli získat, musíte tady okolí Camelotu chodit, těžit na těžbu a já to budu kupovat a prodávat do zahraničí a třeba dostaneme nějaké koření, kdo ví, třeba nějaké konkubíny. Támhle tím směrem budete moci získávat ryby a zároveň, když budete mít předchozí suroviny, budete tam moci získávat chléb.
tamhle tím směrem je mlýn, u toho mlýna budete moci ze zrna dělat mouku a někde byste tam také měli najít naše úrodné pole, kde si nějaké to zrno vůbec budete muset zjíst. Budete potřebovat další kůži a pečení, no to získáte kde jinde než na lovu v lese. Tamhle zase nahoře tam najdete všechno, co potřebujete, to bude naprosto krásné. A co jsem vám ještě neříkal, mouku víme v mlýně, že ano, kožené brnění, výborně, tady za tímto stanem, za tímto naším jaksi hradním stanem, bude místo, kde si budete moci vyrobit své brnění přesně podle svých vizí. Ovšem, k tomu budete potřebovat kůži. Na každém stanovišti se dozvíte, co k tomu potřebujete. A pozor, jsou některé stanoviště, které... nebo většina stanovišť, na kterých potřebujete nějaké nářadí. Nářadí koupíte u mě, máme to za levno, tady máme krásné ceny, udělal jsem vám cenu, jako účty dáme, proplatíme všecko, výborně. Prut potřebujete, když jdete lovit ryby tam tím směrem, ten jsou jeremíňa, ale pokud chcete sík, abyste těch ryby mohli ulovit víc, tak potřebujete zaplatit celé dva stříbrňáky, ale to je výborná cena. Podíváme se dál, tady máme pilu, výborně, kde máme pilu, a tady je kamelocká pila. Abyste ovšem tam mohli nařezat dřevo, potřebujete si ode mě koupit pilo. Luk ten potřebujete, když chcete nějaké ty kůže a pečeně, tam nad cestou samozřejmě všecko najdete, když tak budete hledat, ale kdo hledá, najde. Tady se podíváme dál, kosace, to všecko potřebujete, když chcete dostat zrno. Jak jsem vám říkal, pole je tam tím směrem a ještě samozřejmě léčení, to vám musím vysvětlit. Občas se stává, že někteří z vás si sem tak jako nakráčejí a říkají, my jsme ti hodní rytíři a my tady jenom poctivě pracujeme a co získáme, to zase zobchodujeme tady s mistrem. Že? A pak se ukáže, že jsou to takový, jak se říká, raubritéři, tedy takový ti zlí, který tady chodí a každého okrádají o jeho suroviny. To můžete dělat, a to prostřednictvím těchto mých životů, které si tak jako nanesete na rameno, tak si to jako obvážete, a když vám to někdo strhne, tak vy mu dáte všechny své suroviny, jeho zvonci ho nechá, že jo? To dá rozum. Jenomže pozor, někde tady, tamhle ho máme, to je tady naše tržní garda. O, platí si ho náš cech, proto tomu říkám tržní garda. On, to je náš dobrý rytíř, který tady hlídá ty počestné rytíře, kteří poctivě získávají suroviny a chrání je před těmi ostatními a ty ostatní přísně stihuje. A zároveň mi tady tak trochu pomáhá, ale to všecko se dozvíme. Takže jestliže chceme začít, musíme určit první ceny. Jak jsem vám říkal, houbu získáte tady v lese, kdyby náhodou někdo neměl peníze na tady ty velice levné instrumenty, tak si nasbírá spoustu hub, půjde sem a mě je prodá. Já mám výbornou cenu, dám vám jeden měkák za houbu. A pak jsme si nasadili fáborky v barvách svých družinek a dali se do sběru surovin. Oblíbený byl sběr vína. Museli jsme vyzbírat količky z vyhrazeného prostoru. To byly jako hrozny vína. Suroviny byly nakreslené na papírci. Při lovu ryb jsme museli do sítě chytat papírové koule. Kdo měl prut, mohl si odnést jednu rybu, kdo měl síť, mohl si odnést tři ryby. U kamalocké pily jsme získávali dřevo. Kůži a pečení jsme získávali lovem v lese. Když jsme měli kůži, mohli jsme si nakreslit kožené brnění. Obilí jsme získávali mimo jiné trakařemi. Z mouky jsme u pekařky mohli dělat chleba. To jsme měli vylovit pusou z vody vajíčko a hned potom z mouky vylovit bonbon. A mouka se nám pak přilepila na obličej, ale aspoň jsme si mohli nechat bonbon. Bylo toho tam ještě mnohem víc, ale to už si nepamatuju. Když jsme měli něčeho moc, tak jsme to mohli prodat kupci.